Takže kdo by chtěl úpravu doby TDIčkový verze, ať už facelift nebo před facelift, tady ty auta jsou známí tím, že podtáčej. Teďka jedu v autě vlastně s upraveným softwarem od nás, do převodovky i do motoru. A můžete vidět, že přestože ten plyn lechtám, tak i tak to auto podřazuje tak, jak by správně mělo, a ne tak, jak je v té sérii, kdy to prostě se loudá na tisíci otáček, když člověk jako lechtá ten plyn. A ten software se nám podařilo naladit tak, že i když ty otáčky k té tisícovce třeba spadnou, i když prakticky ten plyn člověk ani nedrží, tak aby vlastně při přidání i třeba čtvrtky plynu to auto okamžitě se začalo podřazovat, třeba i o víc stupňů. Jo, prostě tak, aby se to chovalo jako agilnějc. Takže já teďka sválně ty otáčky tam nechám, furt budu lechtat plyn a aby si to co nejvíc podtočilo to auto, vlastně donutím. A uvidíte, že až se šlápnu trošičku ten plyn, a už teď je vidět oproti té standardní verzi, že se mu to podtáčet vůbec jako nechce. Jo. Že jede ten plyn lechtám, vidíte, že nezrychluju, ale to auto už to jako tolik nepodtáčí. Tady už u toho sériového softu bych byl o kvalt vejš. Jo. A ještě teďka uberu, protože přijde zóna trošku, že spíš z kopečka dolů, tak tohle jsem chtěl. Jo. Teď mám něco na rozmezí jako puštěnýho plynu, tak, že si to skoro brzdí motorem, a vlastně teďka v momentě, kdy přidám třeba 15% plynu, tak je vidět, že to hnedka podkosí. Jo. A když přidám půlku, tak je hnedka zabírám prostě a zařadí rychleji. Takže ta úprava našeho softwaru spočívá v tom, že to řazení je za prvý rychlejší, já tomu říkám poloviční DSGčko. Jsou to opravdu časy, kdy se to blíží řazení tomu DSGčku oproti tomu pomalému Tiptroniku. Když úplně stejný to není, prostě není to technologicky jako nejde, že jo, není to dvojspojka, a hlavně co je u toho biturba otravný, je to podtáčení a úplně to prostě zabíjí agilitu toho motoru, kdy jako akcelerujete, ono se vám to furt motá kolem 1200 otáček a přijde vám, že to auto jako nejede. Jo, takže tady vidíte, sválně přidáme, já nevím, 3/4, jasně, ale krásně to tam kope, a teď sválně ten plyn zase uberu, ať se nám dostane teda na podtočený, tak. A teďka přidám čtvrtečku plynu a je vidět, jak to podházela na 5. Jo, tohle ta sériový software nedělá, mají to prostě udělaný blbě, musím říct i oproti BMW, kde tady ty věci jako fungují líp, a takhle krásně se to dá otunit, a pak ta jízda v tom autě je úplně jako o něčem jiném. To auto vám celkově přijde agilnější, podkope to prostě o 2 kvalty, a ne, že to tam nechá válet na 1200 otáček, a zároveň, když ten plyn opravdu jenom lechtáte, jedete přes tu vesničku, tak on to tam nahází, aby vás neotravoval jako nějakým zbytečným hlukem ani spotřebou, ale je potřeba to přesně takhle namapovat, aby jakmile se člověk prostě chce být trošku jako akcelerovat, jako začít víc přidávat a rozjíždět, tak aby to začalo tahat to auto, a ne aby to tam by. Že tady vidíte taky z kopce, že se to krásně může to vzít klidně ještě do města, aby to bylo vidět. Tady je to z kopečka, takže si to brzdí motorem. V kufru mám nějaký věci, slyšitelně. Tak, a oproti té sérii je opravdu těžký donutit ten motor k tomu podtáčení, to je prostě bomba. Jo, a i když tam ten režim prostě někdy nastane, a nastane dobře, protože to je prostě v režimu, kdy skoro máte ten plyn puštěný, tak pak to vlastně rychle reaguje podřazením na přidání plynu. Takže teďka tady jedu přes město a budu sválně to teda jakoby řeknu týrat a budu držet, budu se snažit vlastně vyvolávat to podtáčení, že budu ten plyn jenom lechtat, a přitom jakmile se to teda podtočí, tak mu udělám tu sviňárnu, že mu ten plyn lehce jako se šlápnu,
jakože chci lehce přidat. No. Vidíte, že tady už podkvaltovává a nechce to na těch 12 dostat, přestože ten plyn úplně jako lechtám. A jsem fakt na rozmezí jako brždění motorem a lechtání. Jo. Tohle přišel malinký kopeček a hned si to samo podřadilo, aniž bych vlastně ten plyn přidal. Že to auto opravdu působí o hodně agilnějc. Je to úprava, která se dělá na počkání. Je to prostě kolem hodiny času. Potřebuji počítat. Tak teď mám kopeček, nechám to schválně podtočit. 4 a teď přidám prostě lehounce plyn a hned podtáčík přidám a hned krásně jde za plynem to auto. Krásně to podřadilo oproti té sérii, která by to tam nechala válet. Jo, teďka zase lechtám plyn, vidíte, že nezrychluju a nemá podtočí, no. Přidám, podsekne a jde. Krásně to táhá. Takhle má vypadat soft převodovce. A ne to, co tam je jako od Audi z výroby. To je trošku ostuda mezi náma.